jako zkušená terapeutka... Ach, Rafi, začínáte znova žít. Jí radí jít do toho. Schvalujete to? Ano, zcela jednoznačně ano, je to výborné. Jenže jako matka má docela jiný názor. Nemá smysl začínat něco, co nikam nevede a kde si akorát natlučeš nos. Uma Thurman. Milovali jsme se na každičkém metru mého bytu. A Meryl Streep. Prostě to nedělej. To teda budu. V romantické komedii Stěhuje se ke mně. Cože? Prime. Ve čtvrtek ve 20:15 na Joy Cinema.